Zemědělský svaz České republiky v rámci projektu Zemědělství žije uvádí vzdělávací film Chov prasat. V České republice se chová 1,5 milionu prasat, což představuje 55% soběstačnost ve výrobě vepřového masa. Čistokrevné plemenné prasničky a kanečci pochází z nukleového šlechtitelského chovu. Patří sem například plemena Lantras, Hampshire, Pietrain a bílé ušlechtilé. V chovu prasat se používá především inseminace. Před zpracováním inseminačních dávek se kontroluje kvalita spermatu a inseminační dávky se ředí. Pro zjištění říje prasniček se využívá reflex nehybnosti. Rozmnožovací chov produkuje křížence pro chov užitkový, který je určen pro produkci masa. Březost prasnic se zjišťuje sonografickým vyšetřením. Prasnice je březí 115 dní. Na jeden vrch se rodí přibližně 13 selat. Ročně se tak podaří od jedné prasnice odchovat kolem 24 selat. Oddělený odchov prasnice a selat přináší výhodu, neboť se snižují ztráty zalehnutím. Selata mají špatnou termoregulaci, proto se do porodních kotců instalují speciální kotce s vytápěním na teplotu kolem 30 stupňů Celsia. Odchov selat může být na plastových roštech či na podestýlce. Pro jejich správný odchov je nezbytná dobrá mléčnost matky a dostatek struků. Mlezivo chrání selata před onemocněním přibližně 3 týdny. Důležitý je i přídavek prestartéru, který pomůže dodat mláďatům dostatek živin a ta se naučí na příjem jiného krmiva. Selata se kojí zhruba 28 až 35 dní, poté jsou odstavena. Při odstavu váží selata přibližně 8 kg. Předvýkrm probíhá zhruba do hmotnosti 35 kg. Výživa prasat. Prasata jsou krmena kompletní krmnou směsí, která je živinově šitá na míru konkrétní hmotnostní kategorii. Denně prasata sežerou 1,5 až 3,5 kg od předvýkrmu až po výkrm. Krmná dávka zpravidla obsahuje převážně obiloviny, ale také bílkovinná krmiva, odpad z potravinářského průmyslu a krmné doplňky. Krmivo se zvířatům podává v suché, granulované, vlhčené či mokré formě, a to podle použité technologie krmení. Nezbytné je také podání čisté pitné vody. Prasata přijmou 5 až 15 litrů denně. V chovu prasat je velmi důležité dodržování přísných hygienických pravidel. Proto se kotce před naskladněním čistí. Zpracování kejdy a hnoje. Pokud jsou prasata ustájena na roštových podlahách, kejda propadává otvory a protéká do sběrné šachty, odkud teče do jímky. Kejda se dál přečerpává nebo stéká do hlavního zásobníku, který má nepropustné dno. V zásobníku je kejda uskladněna minimálně 6 měsíců, aby správně prokvasila. Vepřová kejda je hodnotné hnojivo. Na pole se aplikuje od jara do podzimu, a to přímo k rostlinám, nebo jako zásobní hnojivo před zpracováním půdy nebo před setím. Část prasat je ustájena na podestýlce
ze které vzniká kvalitní hnůj. I ten se musí nechat částečně prokvasit kvůli likvidaci některých škodlivých látek. Zpravidla se aplikuje na podzim či na jaře před orbou. Výkrm prasat. Prasata se chovají v klimatizovaných sekcích. Technologie ustájení musí splňovat daná pravidla. Kotce mohou být z rošty i nastýlané slámou. Vykrmit prase trvá 5 až 6 měsíců. Průměrný denní přírůstek ve výkrmu činí 850 gramů. Produkce masa. Po porážce a vykrvení se prasata pařením zbavují štětin a následně se dočišťují. Po vykuchání se jatečné půlky oplachují. Následuje důkladná veterinární kontrola a rozdělení půlek do jatečných tříd podle podílu svaloviny. Poté se jatečné půlky chladí. Při zpracování se jatečné půlky bourají na jednotlivé výsekové části, které slouží jako výsekové maso či pro další zpracování. Z vepřového masa se vyrábí široký sortiment vařených či uzených výrobků. Maso i uzeniny se před distribucí balí. Na pultech tak nalezneme kvalitní a zdravotně nezávadné maso a výrobky. Nejen z důvodu zvýšení soběstačnosti bychom měli dát přednost českému masu a českým výrobkům. Vepřové maso obsahuje nejen kvalitní bílkoviny, ale i řadu vitamínů a minerálních látek. Pro Zemědělský svaz České republiky projekt Zemědělství žije vyrobilo Studio Jinak Břeclav.